Vybrala byste si radši meditaci nebo antidepresiva? No radši meditaci, ale nevím, jestli by mi pomohla. Máte radši divadlo nebo film? Radši mám divadlo. Jaký je například, jestli máte teda oblíbený film? Je něco, na co se ráda díváte, když už třeba u té televize jste nebo máte volnou chvilku? Víte co, já mám takovýhle klasických filmů, zejména moc ráda. No třeba když takhle jako řeknu Tenkrát na západě, ale mám jich jako opravdu, to jsou různýho žánru filmy, komedie, ale většinou ty starší, já ty novější úplně neznám. A pak miluju pátky na ČT2, kdy dávají filmy s Belmondem a s Delonem, dneska dávají povídku o policajtovi. Pátek. Když byste srovnala, nebo mohla jste si vybrat, byl by to život ve městě nebo život někde na venkově o samotě? Tak víte co, já poslední době vyhledávám hodně samotu, pochopitelně moje povolání jako mě nutí být ve městě, já mám ráda obojí. Já bydlím trošku za Prahou, takže vlastně mi to splňuje. Máte takový mix těch podmínek, co chcete. Vybrala byste si zdravé stravování nebo někdy ráda zhřešíte? No ku podivu, teď se nějakým způsobem jako dostávám na vlnu jako zdravého stravování, ale jak kdy, mám období takové. Jak byste se popsala jedním slovem, jaká jste? Šílená. Máte nějakou špatnou vlastnost? No spoustu. A třeba jedna konkrétní, kterou na sebe můžete prozradit? No nevím, tak jsem takhle vychřičná, jo, jako, no, utržená z řetězu. Já bych zase řekla, že je pěkná vlastnost. Ale zase je taková věc, že to na sebe řeknu a že všechno na sebe řeknu, že jako, co ode mě uslyšíte i negativního o mě a i o vás, tak to všechno si myslím, jako není to nic falešného, střelec. Je zase naopak něco, za co byste se mohla nebo ráda byste se za to pochválila? Nevím, ale myslím, že dobrá vlastnost je, kterou mám bezděčně, že furt plánuju dopředu, jo? Že vlastně jako nemám čas stárnout, nicméně svůj život jsem přechodila. Kdybyste si měla zvolit jinou kariéru, co byste si vybrala, nebo co byste jinak chtěla být, pokud byste neměla možnost dělat to, co právě děláte? No, v současné době asi tak, jak jako život šel, tak asi něco kreativního, uměleckého, ale ve středním věku jsem, nebo když jsem chodila na střední školu, tak jsem přemýšlela i o matematice, bavila mě matematika, fyzika. Tak to vás obdivuju, z toho já jsem měla vždycky pětky. Na co byste se třeba zeptala vy mě, když tady spolu dneska takhle sedíme? Co ráda čtete? Teďka nejvíc anglické knihy, abych se zlepšila, takže začínám od těch nejjednodušších, jako je Sherlock Holmes a snažím se navyšovat ten level, aby to bylo poznat. Já bych se vás ráda zeptala, vy jste, dá se říct, téměř od malička na těch divadelních prknách, jak na to vzpomínáte, na ty své začátky? Je třeba něco, kdyby samozřejmě jste mohla, co byste udělala postupem času jinak, nejenom teda v tom dětství, ale jak dospíváte nebo jak jste dospívala? No tak jako v tom dětství asi ne, tak to byly docela jako třeba, co se týče, jak jsem hrávala, nebo tak to byl můj vrchol, jo. To k tomu se snažím stále jako dopracovat. A pochopitelně život jsou peripetie, jo, zpětně, ale tak jsem si říkala i ty věci, které jako třeba mě furt vrtají hlavou, si říkám, udělala jsem to, co jsem v tu chvíli mohla udělat. A byly třeba někdy doby, kdy jste si říkala, já už tu práci nechci dělat, já už toho mám dost, že vám to, dá se říct, tak jako lezlo do hlavy? Ne tou prací, ale že už jsem stará a že mě ty věci unavujou, tak. Ale tu práci určitě dál. Vlastně sama jste o sobě řekla, i se to o vás říká, že jste akční a zábavná. Jak jste k té povaze přišla, kde, nebo jak to děláte vůbec, že máte tolik vlastně humoru v sobě, tu akčnost, tu bouřlivost? Zajímavý, že můj syn a moje děti mi řekli, že v poslední době se mnou větší legrace než dřív, asi protože už mám určitý nadhled nad věcma. Prostě víte, jak na to pohlížet a nestresujete se třeba drobnostma, co my mladí řešíme trošku jinak. A šířit optimismus jako v okolí, i v MHD, v obchodech, já myslím, že docela to funguje.
Váš tatínek byl hodně známý člověk, ale říkala jste, nebo říkalo se, že byl maličko komplikovaný. V čem to třeba bylo, nebo kdy jste to potom pozorovala, kdy jste to hodně vnímala? Víte co, já jsem s ním úplně nežila. Já v podstatě ty věci často vím zprostředkovaně, ale mám jeho pozůstalost, kterou jsem pročetla, něco jsem z toho vydala. A on sám hlavně hledal, byl jako opravdu byl velice talentovaný člověk a nejvíc měl problémů sám se sebou. Takže on hledal sám sebe a s lidmi taky, jako pak měl veliký politický potíže a jako toho velmi jako zničilo a on třeba nemohl 4 roky pracovat, ale každý ráno v 10 hodin si sednul k psacímu stroji a k psacímu stolu a připravoval si režii. Takže pořád byl v nějakém zápřehu, snažil se něco dělat a akorát ty doby nebyly takové, jaké měly. Snažil se být pozitivní, ale já zase říkám, že ty některé instance, které potom udělal jako naše Furianty nebo filmy, které natočil, byly tak kvalitní, protože se to možná zahustilo do toho. Kdybyste měla možnost pokračovat v nějakém jeho odkazu, ať by to bylo cokoliv, šla byste do toho, kdyby ta jako možnost byla, přišla ta nabídka, ať už by se to týkalo čehokoliv? Tak já nevím, čeho by se to týkalo, ale rozhodně jako on pracoval do hloubky, hledal kořeny herectví a fungování, působení jako z jeviště do hlediště a to mě zajímá. O to se snažím vlastně taky. No. A jaký jste měla vztah s maminkou? Tam jsem taky někde o vás zjistila, že to bylo trošičku jiné, než třeba to bývalo. Jak vy na to pohlížíte teď, když sama jste maminka? Myslíte si, že ty maminky to tak v sobě prostě mají, že dávají někdy těm dcerám nějaké nevyžádané nebo pro nás nevyžádané rady? Tak maminka byla taky komplikovaná osoba. Byla to umělkyně. Jo, myslím, že jí hodně poznamenal jako odchod tatínka, který byl docela brutální. A víceméně ona trošku jako takovou tu svou nevraživost, jako, nechci říct, že vrhla na mě, jo, ale jako, jo, něco tam jako v tomhle smyslu bylo. A potom já jsem vlastně jako hodně pracovala, ona už nemohla, tak trošku na mě i žárlila. Ale jako v mládí, my jsme se strašně milovali a pak se to nějakým způsobem, myslím, že ona byla hodně nešťastná. Ještě se mi nepodařilo úplně najít ten spínač, kde to vzniklo, jo, ale jako byly to i těžké chvíle. A co si myslíte, jak vás vnímají vaše děti? Nadávají někdy, nebo kritizují, nebo naopak vycházíte, shodujete se v názorech? Víte co, my jsme se, já nevím, tak před 15-10 let, vůbec jsme se postupně jsme se tak zblížili, že děti jsou moji nejbližší přátelé. Třeba syn v 51. mě v loni na jaře vzal na 14 dní do Izraele, protože hraju nějakou jako hru s izraelskou tematikou. S dcerou jezdím všude, jezdíme pořád, furt mě zvou a jsme největší přátelé, což si myslím, a děti jsou pro mě nejvíc v životě. A to se málo kdy vidí, protože kolikrát se ty rodiny rozhádají, nebo ani se nemusí hádat, ale nebaví se spolu, takže já si myslím, že takový vztah, který vy máte s dětma, je to nejlepší, co může být. Za to jsem nejvíc šťastná. Je něco, co byste vy ráda třeba vzkázala čtenářům tohoto článku, až víte, co byste chtěla poslat do světa? Aby se snažili nacházet pozitivní věci, nenechali si všemu nevěřili, všechno nebrali vážně, aby se snažili, já vím, že je to těžký, ale snažit se, život není úplně jednoduchý, snažit se nacházet i v těch těžkých chvílích jako nějaký posílení pro sebe. To je krásný, já vám moc děkuju za rozhovor, jste strašně milá a dopoledne tady s vámi bylo skvělý. Děkuju vám taky, děkuju.